Dnes budu odpovídat na dotaz, který mi přišel od ženy, co absolvovala přepis limbického otisku se mnou a s Richardem. A píše: zažívám horší období života. Jsem citově nedostupná a nedaří se mi s tím zatím nic moc dělat. Vaše videa mě zaujaly. Doporučíte mi konkrétní program? Doporučím a moc ráda. A když je řeč o citové nedostupnosti, tak bych typovala, že tam tomu předcházela nějaká životní zranění, protože to je to, co způsobuje, že se uzavíráme vůči ostatním lidem. A já už za pár dní začínám kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu a je to o uzdravování a posilování v dobrém vztahu k mužům. Zahrnuje to vztah s naším tátou, protože ten do velké míry formuje naše sebevědomí, sebeuvědomění. Zahrnuje to vztah s ex-partnery i partnerem, pokud nějakého v životě máme. Já se ještě znovu vrátím k tomu tátovi, protože my velmi často v naší společnosti máme zkušenosti, ať už ženy nebo muži, že táta a často i máma nějakým způsobem v našem životě nebyl. U toho táty je tam častější taková nepřítomnost, ať už je to fyzická nepřítomnost, že se rodiče rozvedli, nebo on byl pořád někde v práci, ve světě a tak dále. A nebo je to nepřítomnost emoční, že tam sice byl fyzicky, ale byl takový nedostupný, nevnímal nás, nedával nám tu pozornost, kterou bychom potřebovali. A nebo tam pro nás byl, ale naopak nějakým způsobem, který byl zraňující, schazující, který nám podrýval sebevědomí, ať už v tom smyslu, že opravdu ten otec měl třeba svoje vlastní problémy a tak se k nám nechoval hezky, ať už to bylo verbálně nebo i fyzicky nás napadal, a nebo tím, že pro nás chtěl udělat to nejlepší a tak tlačil na výkon a říkal makej, makej, to je super a přidej, přidej, a vlastně nic nebylo dost dobré. A z toho pak vzniká obrovská touha stále něco dokazovat, dokazovat, dokazovat a nikdy se nezastavit. No a mohla bych pokračovat do nekonečna dál, co všechno ten vztah s tátou modeluje. Na to se hodně zaměřujeme i na vztah s mámou ve zmíněném přepisu limbického otisku, který ta zatelka už má ale za sebou. A co by byl ten další krok, je právě Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A to je o uzdravování vztahu k mužům. Mimo jiné tam máme kapitoly o ženské a mužské polaritě, o tom, jak jeden a druhý máme tendenci vyjadřovat lásku a co potřebujeme k tomu, abychom se ve vztazích cítili takový šťastnější a naplněnější. Já jsem ten kurz vytvářela s tím záměrem, že jsem chtěla vytvořit něco, co ženám umožní zlepšit vztahy v jejich životě, vztahy s muži, aniž by do toho ten muž byl nutně zapojen nějakým aktivním způsobem. Protože často mi ženy píší, já bych chtěla zlepšit ten náš vztah, ale on nikam nechce jet, nechce si nic přečíst, nechce žádný online program, co mám dělat? A tak zbývá jediné, začít měnit něco v sobě. A díky Bohu i to, že něco měníme v sobě, opravdu může změnit to, jak k nám druhý přistupuje. Mění to, jak se cítíme v sobě, mění to, jak se cítíme s ním a mění to, jak k nám přistupuje on, ať už je to náš aktuální partner anebo nějaký budoucí partner našeho života. A proto je opravdu velmi výhodné začít transformovat svůj vztah k mužům takovým způsobem, který podporuje víc vyživujících a láskyplných reakcí ve vztahu s muži. A to bych doporučila udělat pro větší radost v těch mužsko-ženských vztazích a současně si dovolit a uzdravit v sobě ta zranění, která aktuálně způsobují citovou nedostupnost, o které píše ta zatelka. 15.10. začíná další Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Je to 4týdenní online kurz, naposledy za zaváděcí cenu, která běžela v tomto celém roce. Od příštího roku ten kurz bude už opět dražší. A je to udělané tak, aby žena v jakékoliv životní situaci se do toho dobře mohla zapojit, co se týká času. To znamená, že tenhle kurz, přestože já ho sleduju, odpovídám na otázky, čtu si příspěvky žen, jsem do něj zapojená takhle na dálku online, tak ale od vás nevyžaduje, abyste byli na internetu v tolik a tolik hodin ten a ten den. Můžete se dívat ráno, večer, v noci, přes oběd, to je úplně na vás.
A když byste náhodou byli trošku ve skluzu a nějaký ten týden nestíhali, tak přístup k tomu kurzu vám zůstává celý další rok. To znamená, že vy můžete se nejenom vrátit k něčemu, co jste nestíhali, ale třeba se právě vracet i k tomu obsahu znovu a znovu. A často to ženy dělají, protože někdy jsou tam meditace, které si chtějí zažít znovu, nebo obsah, ke kterému se chtějí znovu vrátit, lépe to pochopit, ještě skrz další životní zkušenosti se podívat nějakou novou optikou, novým úhlem pohledu. A je tam spousta akčních kroků, do kterých, když se zapojíte a budete je dělat, tak vám garantuju, že se začnete jinak cítit a že to ovlivní i to, jak prožíváte muže ve svém životě. A já si moc přeju, aby v těch našich životech bylo víc radosti, víc opodstatněné důvěry, víc lásky. A teď jsem nedávno slyšela v jednom rozhovoru s Janem Vojáčkem, který je známý právě z oblasti zdraví. A on říkal, zdraví, to zdraví je především o našich vztazích. A já jsem si říkala, no, to je ono. Je to vztah k sobě, vztah k druhým, vztah k životu. A opravdu stojí za to vytvářet víc radosti, víc klidu a víc síly ve vztazích v našem životě. A tak já doufám, že i tenhle program přispěje mnoha a mnoha a mnoha ženám, ale i současně mužům, kteří pak s těmi ženami jsou, a jejich dětem, aby žili ve vztazích víc radosti, víc lásky a víc naplnění. Podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz a já se budu těšit na viděnou. Doufám, že v programu, pokud jste v něm ještě nebyli, anebo v nějakém takovémhle dalším videu, anebo někde jinde.